Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde vám dnes budu bohužel opět bez Dana, takže ve snížené kvalitě zvuku i obrazu, kde budu povídat o životě a díle Milana Kundery. Já jsem se tomhle tématu dlouho vyhýbal, protože můj vztah ke Kunderovi, v češtině proto nemáme slovo, německy se říká Hassliebe, to znamená, že někoho zároveň milujete a zároveň ho nesnášíte. Ale nakonec jsem si říkal, že mi Kundera vadí spíš jako osobnost, ale jeho dílo je skvělé. A jak říkal kdysi už Šalda, kritik, pokud jsi špatný člověk, tak si to vyříď s farářem anebo s četníkem. Pokud píšeš slabou literaturu, tak tě zničím. Kundera slabou literaturu rozhodně nepíše. Jenom stručně k jeho životu. Narodil se v roce 1929. Po roce 1948 vystudoval film a předtím literaturu. Potom působil jako učitel na vysoké škole. Učil světovou literaturu na Filmové akademii. Mezi lety 48 nebo na začátku 50. let patřil k těm nejkomunističtějším komunistům, tvořil zcela v duchu té socialistické estetiky a jeho básně z té doby byly naprosto příšerné, Traktor na poli, Orá brambory. Ale když se v roce 1956 ta situace trošku uvolnila, jednak protože v Sovětském svazu byl ten 20. sjezd komunistické strany Sovětského svazu, kde se přiznali některé Stalinovy zločiny, a zároveň i v Čechách v dubnu byl ten druhý sjezd Svazu českých spisovatelů, o které jsem mluvil v díle Literatura po roce 1948. A i tady se situace trošku uvolnila. A od téhle doby už Kundera trošku vystřízlivěl, stejně jako třeba Kohout. A začal směřovat trošku víc demokraticky. První prózy napsal na začátku 60. let. Byly to postupně vycházející sešity směšných lásek, byly povídky. A první velký jeho román je tuším z roku 1967, ten se jmenuje Žert. A už v Žertu začínáte vidět některé typické charakteristiky Kunderových románů. Třeba to vrstvení různých příběhových linek, které se pak střetávají, případně nějaké filozofičtější úvahy, které se zabývá hodně folklorem. A potom samozřejmě v roce 1968 po invazi už bylo jasné, že na Kunderu v Čechách nic moc nečeká, takže odešel do zahraničí. Mezitím samozřejmě ještě stihl vydat nějaké hry divadelní, třeba Jakuba jeho pán, anebo i prózy. V roce 1975 definitivně odešel do Francie, do exilu, a postupně začal takový proces přeměny jeho národnosti. Protože on ještě vydal další knížky, které psal česky. Nejdřív vydal knihu Smíchu a zapomnění, opět napsali česky, ale potom už ji publikoval ve francouzštině a v ní vlastně opět se zabývá tématem víceméně toho českého pokusu vybudovat komunismus. Taky hodně tam vstupuje do hry kýč. Je tam tematizovaný Karel Gott, kterého Kundera nazývá idiotem hudby. No ale tady ten román vyšel ve Francii, francouzsky, ale žádnou velkou slávu Kundera nezajistil, protože francouzští čtenáři zkrátka nebyli obeznámeni s těmi poměry v Československu tehdejším a moc nevěděli, jak ten život v té socialistické společnosti vypadá. A tak Kunderu za ten román sice pochválili nějaký kritici a profesoři francouzští. V Česku mu za něj pro změnu odebrali občanství. Ale Kundera si uvědomil, že v takové situaci, v jaké byl třeba Jan Čep, že on píše českou literaturu, které ti Francouzi neporozumí. A tak trošku vykalkulovaně začal psát svoje zdaleka nejslavnější dílo Nesnesitelná lehkost bytí. Jo. Opět napsal ho česky, potom ho přeložil do francouzštiny. A v tomhle románu on to vzal jako výklad socialismu pro začátečníky. Jo. Takže když to četli ti Francouzi, tak chápali, jak teda asi ten život v tom socialistickém Československu vypadá, aniž by museli mít nějaké podrobnější znalosti kontextu. A tenhle román vystřelil Kunderu úplně mezi vlastně elitu světové literatury. V tu chvíli začal být populární po celém světě, začal se překládat do všech možných jazyků. A hádám, že v Čechách je málo kdo nikdy neslyšel aspoň ten název Nesnesitelná lehkost bytí. Vznikl i film, který já jsem teda neviděl, protože film je obecně moje slabá stránka, ale tuším, že obecně kritika píše, že ten film je hodně špatný, že ten režisér asi tu knížku úplně nepochopil a šlo mu tam hlavně o sex a o takovéhle věci a úplně nestihl podchytit to filozofické podloží toho románu. Ale nevadí. Na Nesnesitelnou lehkost bytí se podíváme v popříštím díle, protože příště budeme dělat Kafku. Ještě jednou a Zámek.
No, v 90. letech napsal Kundera poslední česky psaný román Slavná nesmrtelnost. A to byla poslední kniha, kterou napsal česky. Od té doby píše už jenom francouzsky a problém je, že on tak nějak zpřetrhal svoje vazby s Českou republikou a zašlo to tak daleko, že jednak sem nejezdí vůbec, nebo pokud jezdí, tak inkognito, aby o tom nikdo nevěděl. Nedává rozhovory žádné, nejen českým novinářům, ale skoro nikomu, až na pár drobných výjimek. On nejradši dělá rozhovory sám se sebou. No a co je nejdůležitější, tak začal psát už přímo francouzsky. No, dřív Nesmrtelnost nebo Nesmrtelnou lehkost bytí napsal česky a pak je přeložil do francouzštiny. Ale další knihy, tak třeba Pomalost se to překládá, ty už píše přímo francouzsky a co je tom nejvtipnější, že on odmítá svolit k překladům těch knih do češtiny. Takže já jsem nic z toho nečetl, protože ne, že bych si to nemohl přečíst anglicky nebo německy, ale z principu, pokud ten autor nechce, aby ty knížky Češi četli, tak si to číst nebudu. Odsud pramení ta první část německého slova Hasslíbe. Ale o čem jsem chtěl mluvit dneska, ne konkrétně o Kunderových prózách, k těm se vrátíme v dalších dílech, ale o tom, že totiž Kundera je taky významný esejista a teoretik románu. A říkal jsem si, že tenhle jeho názor bude pro vás užitečný, když ho trošku shrnu, protože myslím, že Kundera má velice zajímavý přístup k románu, který nebude úplně snadný, protože budeme muset trošku pracovat jednak s filozofií a jednak se starší literaturou evropskou, ale pokusím si to vysvětlit nějak polopaticky, aby to bylo pochopitelné i pro středoškoláky. Tak, tady je klíčová esej Kunderova, která se jmenuje Zneuznávané dědictví Cervantesovo. A co on v ní říká? Tak začneme trošku filozofií, omlouvám se. Ale v roce 1935 pronesl filozof Edmund Husserl slavnou přednášku o krizi evropské vědy a krizi evropského lidstva. Přičemž on teda evropským lidstvem nemyslí jenom teritoriálně lidi, kteří žijí v Evropě, ale i Američany nebo Izraelce, nebo obecně Židy, protože tenkrát ještě Izrael neexistovala. A jde mu o to, že zkrátka to jsou lidi, kteří vycházejí z dědictví té evropské antiky. Že antičtí filozofové byli první, kteří se začali ptát po smyslu existence a lidského poznání, ne snad proto, aby z toho měli nějaké praktické výhody, ale zkrátka, protože je to zajímalo. Obecně tohle je směr, kterým fenomenologie Husserlova charakterizuje vývoj evropské civilizace. No ale Husserl říká, že ta civilizace je v krizi. Očividně, tenkrát byl rok 1935, Hitler už byl u moci. Před 15 lety skončila první válka, druhá klepala na dveře. V Sovětském svazu vládl Stalin naprosto bestiálním způsobem. No a proč Husserl říká, že k tomu došlo? On chybu vidí vlastně na začátku novověku u filozofa Descartes nebo u Galilea, u vědce. A on říká, že problém evropské civilizace je v tom, že od doby novověku my jsme se strašně moc začali soustředit na exaktní vědy. A začali jsme pomíjet vztah k našemu skutečnému životu. Jo? A jak tohle vysvětlit? Husserl, ta jeho fenomenologie říká, budu to strašně zjednodušovat, jo? Protože prostě Husserlova fenomenologie, na to bych potřeboval 4 semestry výkladu. A ještě bych to vyložil špatně, protože tomu sám dost dobře nerozumím. Vezmu to jenom v konturách nejjemnějších. No, takže ta fenomenologie Husserlova říká, že my bychom se měli snažit poznat věci, jaké jsou na základě nějaké naší zkušenosti. Zatímco ta exaktní věda nám dává nějaká přesná data, která ovšem nemají žádný skutečný vztah k našemu životu, k tomu, jak my existujeme. Tady opět vlastně Husserl používá ten termín, který jsem zmínil už minule, totiž Lebenswelt, žitý svět, to místo, kde my žijeme a jak my ho vnímáme. A jo, exaktní vědy, jako fyzika a matematika, nám můžou naprosto přesně popsat tvar, objem, charakter nějakého předmětu, ale my se na něj můžeme podívat ze dvou úhlů a uvidíme ho úplně jinak. My můžeme úplně exaktně měřit třeba dálku nebo blízkost na kilometry a na jiné míry v jiných národech, ale zároveň platí, že třeba pro mě jedna z nejbližších mých osob žije v Číně a můj soused je pěkný otrava, takže ta osoba, co žije v Číně, je pro mě daleko bližší, než ten soused, který je po všech směrech vzdálený. A stejně tak si můžeme udělat takový pokus. Když se teďka podíváte, ukazuju vám naprosto identické dva objekty a vy je vidíte úplně jiným úhlem pohledu. Jo? Sice je to obě jedno stejné pivo, vyrobené sériově, takže na těch dvou objektech se vůbec nic neliší, ale když já udělám tohle, nebo když vy změníte úhel pohledu, tak najednou vidíte dva naprosto odlišné předměty. No a
Kundera reflektuje tuhle Husserlovu přednášku a říká, že to s Evropou nebude zase tak hrozné. Že my jsme úplně nezapomněli ještě na ten náš žitý svět, protože takový doplněk nebo pandán k vývoji exaktních věd v evropské kultuře tvoří právě román. A ta přednáška Kunderova se jmenuje Zneuznané dědictví Cervantesovo, takže on očividně navazuje nebo odkazuje na Dona Quixota Cervantesova. A Kundera tady říká, že zatímco ti novověcí filozofové a vědci měli ty své přesné představy o tom, jak funguje život a vesmír, tak přišel Cervantes, nebo obecně románový žánr, a ukázal nám, že je všechno možná jinak. Jo, Don Quixote vyráží do světa a v tom světě už neexistuje jedna pravda, jo, ta jedna ustálená pravda boží, ale existují tam stovky nějakých relativních polopravd. A Don Quixote tohle zkoumá a ne snad, že by si to uvědomoval on, ale čtenář si může jeho prostřednictvím uvědomit, že veškerá moudrost, které my můžeme dosáhnout, je v nevědomosti, nebo moudrost toho, že si uvědomujeme, že těch pravd je spousta. A nejenom ta jedna, ať už Bohem nebo vědci daná. A takhle pokračuje Kundera popisem vývoje románu. Pokračuje k Diderotovi a jeho Jakubu Fatalistovi. Mluví hodně o Anně Karenině, že? Kde on třeba říká, že to prostě není tak, že buď Karenina a Vronsky jsou padouši a Karenin, že je kladný hrdina. Ale on říká, že my to nemáme brát takhle, že my se máme snažit pochopit jednání všech těch postav. A nemáme soudit v žádném případě. Stejně tak se hodně zabývá Kafkou. To je jeden z Kunderových nejoblíbenějších autorů. A opět u Kafky on říká třeba u povídky Ortel, že jsou vždycky jako dva směry v literární kritice. Buď ti, kteří říkají, že K je nevinná oběť toho nějakého strašného systému, anebo naopak ti, kteří říkají, že K si očividně ten test zasloužil, takže je to spravedlivé, i když nevíme proč. Ale opět Kunder říká, že takhle to nefunguje. Máme se snažit pochopit všechny strany, které se toho děje nějak účastní. No a zároveň opět Kundera se snaží pomocí románu nějak reflektovat vývoj lidstva. A on říká, nejdřív tady byl Don Quixote, to je pro něj první román, i když existovaly samozřejmě romány i předtím, třeba rytířské a i v antice existoval román. A on říká, že Don Quixote je román o dobrodružství, kde ten protagonista vyráží v ten velký širý svět, který je otevřený a nekonečný. On si v něm může dělat, co chce. Potom se pomalu začíná blížit, přeskočím už Diderota nebo Šterna a jeho Tristrama Shandyho. A potom už přichází na scénu Balzac, Honoré de Balzac, a pomalu se začíná éra realismu, kde on říká, že už nejde o dobrodružství, ale že ty postavy nastupují do vlaku dějin. Začíná se hledat role individuálního člověka uprostřed velkých dějinných událostí. No a potom přichází Flaubertova paní Bovaryová a ta už začíná být uzavřená v tom moderním prostoru a snaží se z něj najít východisko. Takže paní Bovaryová vlastně sní o tom, že bude zase zpátky, jako to měl ten Don Quixote, že bude svobodná, ale přitom ta její představa už je víceméně naivní. No a takhle dějiny postupují a najednou přichází konec 19. začátek 20. století a válka a člověk už začíná ztrácet všechny existenciální jistoty. A on říká, že tohle se nejlíp reflektuje v Haškově Švejkovi. Protože kdysi za Homéra ty řečtí vojáci táhli na Troju kvůli cti, protože chtěli získat zpátky krásnou Helenu. Tolstého vojáci ve vojně a míru, ty bojovali aspoň za vlast, za Rusko. Ale Švejk a jeho kamarádi jdou do války a umírají a za nic. Protože té propagandě rakousko-uherské už nevěří ani její autoři. A co je na tom nejhorší, říká Kundera, Švejk a jeho kamarádi umírají bezdůvodně a ještě ke všemu jim je to jedno. On říká, jaký je důvod toho, proč se vedla první světová válka, nebo později druhá. Nebo proč zkrátka Sovětský svaz se snažil ovládnout svět. Už není kvůli krásné Heleně, nebo kvůli nějakým národním ideálům. To je prostě jenom potřeba nějaké velké moci, potvrzovat si svoji moc, což je naprosto iracionální a Kundera tohle nazývá spolu s dalšími problémy takzvané terminální paradoxy. Tenhle termín nemusíte znát, pokud jste středoškoláci, ale pokud jste vysokoškoláci, tak jo. No a tyhle terminální paradoxy se pak podle Kundery objevují právě i v díle Kafky, nebo Musila, nebo Hermana Brocha, případně polského autora Witolda Gombrowicze. Když jsem teďka mluvil o paní Bovaryové, o Balzacovi, o Cervantesovi, tak on říká, že u Kafky ten K, ať už v procesu nebo v zámku, tak on nejenže je pohlcený systémem, jako byla paní Bovaryová, ale on už ani nemůže snít
o tom, abys byl zpátky v otevřeném volném světě jako tenkrát Don Quixote. Jo? Takže mu už nezbylo ani to snění, které měla aspoň Emma Bovary. Protože on už je naprosto pohlcený tím současným světem a tím, jak on už ani nedokáže myslet na nic jiného, než na ten svůj proces. Takže zkrátka smysl Kunderových esejí o románu spočívá v tom, že on říká, že ty romány nám vlastně odhalují ty stránky společnosti, na které ani filozofové, ani exaktní věci zkrátka nemůžou přijít. Používá přirovnání, že stejně jako v Odysee Penelopa, Odysseova manželka, oddalovala to rozhodnutí, kterého ženich asi vezme tak, že řekla, že nejdřív se musí uplést svatební šaty, nebo co se dělá, ne plést, seší, ušít, to je jedno. A ona přes den šila, ale v noci párala. Takže nemohla nikdy dokončit. A on říká, že stejně tak funguje román. Že exaktní vědy, filozofie nebo teologie nám předou a šijou nějakou pravdu o světě, které my bychom měli věřit. Ale pak přichází román a ukazuje nám, že ono je to zkrátka všechno jinak. No, tady cituje opět Kundera, tuším, že Hermana Brocha, který říká, že hlavní smysl románu spočívá v tom, aby řekl čtenáři, poslouchej, všechno je jinak. Takže tohle jenom stručně ke Kunderovi a jeho názoru na román. Příště se podíváme na Kafkův zámek a budeme moct zohlednit i to, co jsem říkal o Kunderovi. A potom se podíváme na něco od Kundery. Možná si napište, jestli chcete radši nesnést tomu lehkost bytí nebo nesmrtelnost. Jedno z toho uděláme.